Humvee asrát, neboli nasrát. 20 metrů přede mnou běžel Tádžík bokem ke mně. Otočil páteř o 90 stupňů, od boku z kalašníkovu začal pálit plně automatiku a trefil se všema ranama. Ano, prosím, všema jednotlivýma ranama z plného automatu. Na mě, co jsem byl zakrčený za bednou. Piče, teď jsem byl zvednutý. Spávnul se na mě granát, jak rozkošné, odkud ho hodil. Přece od tamtať, co se určitě mohlo dostat pod mý nohy. Takhle bych přišel o rozum, kdybych to hrál. Kredit, abyste viděli, koho zastřelit za tu hru. A jak bych to nazval, nouzové opuštění hry při přílišném strachu. A myslíte, že teďka se můžu hrabat v inventáři? Samozřejmě, že nemůžu. Musím čekat, než začne další kolo. Kdybych se chtěl hrabat v inventáři, tak musím vyskočit z té skurvený hry. Controls. O bože! Takhle nabijeme ultra pomalým přebíjením, který speciál. Už by to měl přebitý dvakrát a ještě by si chtěl uvařit čaj, kurva jsem je sejez, tak přebíjej pořádně. Zas bych teďka vizuální designéra tady chtěl na židli a omlátit a podřezat. Tohle nejde, tohleto. Tohle je pičový. Ano. Tohle je snad nejhnusnější zbraň na světě, kterou jsem viděl. Ale sestřel jsem Jiráska, tu kurvu. Úžasné hry, jako je Medal of Honor Wolf. To je katastrofa tohle. Tohle ani není hra, ty vole. Nervový stimulant. Stojí, jak se to říká slušně. Chcete další příležitost, proč si zadávat na Titanfall, který vychází prakticky nejsem jediný, kdo si na to příští stíží, týden? takže fanbojové, zaspuntujte si tu prdel zase, jo? Když začnete řvát v komentářový sekci, na což se mimochodem strašně moc těším. Nemožná krávopíčovina. Já nevím, jestli ředitel Danger Cross je kozomrt nebo já nevím co, ale inteligence rozhodně moc nepobral, když to Kdybych nedostal infarkt smíchy, tak bych mu na lísteček napsal číslo na podatelnu do Bohnic. Do žubu nekašlej. Ještě chcete nějaké důvody, proč by tahle hra měla chcípnout? Schnít. Kde je úplně nejlepší samomrt na světě, což nikoho samozřejmě nezajímá, protože můžete poklikávat na jednotlivé položky, musíte jít po jednom, jako nějaký konzolista. Čím to bude? Kurva! Vidíte tu logiku? On ví, že tam kouka vyběhne a zabije mě, protože já nevím, já nechápu tu logiku tady. Právo první rány jsem měl já. Pičovina je to, kurva. Ano, za prvý je to pouze za placenou měnu a časově omezené, takže fuck you webzem, moje peníze neuvidíte. Barvoslepý režim. Nejretardovanější barvoslepý režim, jaký jsem ve hře viděl. Samotný IGN, který se nechá podplácet EA a Activision, jí dalo 4 celý hře. Jakože nebudeme muset platit za to, že budou opravovat bugy ve hře. Takže tohle je tak maximálně simulátor souboje vikingů na sekirky. Tak, chcete vidět ale teďka pořádnou bolest? Feast your eyes on this atrocity! Můžete poklikávat na jednotlivé položky, musíte jít po jednom, jako nějaký konzolista. Čím to bude? Kurva! Chcete další příležitost, proč si zadávat na Titanfall, který vychází prakticky příští týden? On vyhlašuje válku s gramatikou předškolního děcka. A de facto tady stanovujeme, že, jak to říct v tvým jazyku, jsi idiot. No, 3 byl jenom takovej test pro Battlefield 4, jo. Takže vy jste za ten test zaplatili $60, pak jste dali $60 za prémium, jo. Ale ty u těch, respektive peněženek rodičů těch lidí, co si tohle koupili. Ach bože, to je píčovina. Hachimada hají! Píčovina, to je taková píčovina na to, proč to hrají. Origin, bože ne, sleduje to všechny aplikace, co mi... Javelin lokuje na motorku. Javelin lokuje na motorku. Jak se ti to líbí? Ty blbý hovado.